Dobrý večer. Minimální teploty, ty, které byly zaznamenány dnes po ránu. Jízerka tradičně první, téměř minus 24 stupňů Celsia, Ale i na Šumavě klesla teplota pod minus 20, konkrétně na jezerní slati. Zajímavé je, že minima byla změřena už kolem půlnoci. Pak se kránu oteplovalo. Zhruba do půlnoci totiž byla jasná nebo skoro jasná obloha. Při ní jde ochlazování rychleji, pak se ale zatáhlo a na dnešních záběrech už vidíte šumavu s velkou oblačností. Dost je ale i sněhu na lyžování, a to jak na sjezdovkách, tak na běžeckých stopách. Jestli vás zajímá aktuální výška sněhu ve střediscích, tak jen připomenu, že na 24. vysíláme sněhové zpravodajství z Česka hned po událostech. A ještě pohled na Vysočinu. Taky tam ráno mrzlo, ale minima byla jenom tak kolem minus 8. Pocit chladu ale prohluboval ostrý vítr. Podmínky pro závody počasí celkem stihlo vylepšit. Pokud se ale chystáte do nového města i s lyžemi, musím upozornit, že sjezdovka na Harusově kopci bude po dobu mistrovství světa až do úterka zavřená. Korutanech, tam zase bylo dnešní sněžení silnější než v Česku. Ale spíš než samotný sníh, dopravu v Alpách komplikovali řidiči, kterým se moc nechtělo zpomalit na kluském povrchu. Pro ty, kdo se chystají do Alp o víkendu, mám ale velice dobrou zprávu. Sněžení by tam mělo už v noci na sobotu ustávat a během soboty mají naději na daleko lepší cestování, než bylo dnes. A teď vaše obrázky. Hned na tom prvním uvidíte, jak autor dokonale zachytil rychlé střídání bezoblačné oblohy a modrého nebe se sněhovými přeháňkami a velkými oblaky. Tady je to na Čumavou, ale podobné to bylo v celém Česku. Ledových obrázků dnes bylo plno a tady vidíte jeden z nich. Další Jitka Roslerová dokonce dnes vyfotila svoji včerejší zmrzlou stopu. Tu ještě včera vymáčkla v měkkém blátě, dnes už ale zamrzla. A led do třetice. Řekli byste, že tenhle obrázek je obyčejná kaluš. Když se podíváme na jinovatku z dnešního dne tady je dobře vidět hranici, kam svítilo slunce. A ještě v poledne, tam kde nesvítilo, naopak jinovatka zůstávala. Na závěr nejvyšší hora Česka. Dnes byla dokonce na chvíli i s úplně jasnou oblohou. Ale teď už aktuální sněžení v Česku. Na radarových odrazech vidíme, že se srážky v ranních hodinách vyskytovaly trvalějšího charakteru na východě. Od západu ale přicházely přehánky a ty teď poseli celé Čechy. Na a do Slezka zatím nesahají a i v noci by tam měly být méně časté než v Čechách. Oblačnost přechází nad východní Evropou od jihu směrem na sever, naopak na západě míří úplně jiným způsobem. Ze severu se propadá k jihu, a to taky do České republiky. Vývoj na následující dny, hluboká tlakování níže nad střední Evropou a v jejím týlu do Česka příliv studeného vzduchu ze severu. Teď se ale můžeme podívat, jak to vidí detailní model. Ten potvrdí, že vzduch bude studený a vidíme tu tedy jenom fialovou barvu a samé sněhové přehánky. Častější na horách než v nížinách a taky častější na západě než na východě republiky. Směrem na východ se totiž fronty rozpadají. Biozátěž pro zítřek dvojka a slunce vychází 7.23. Tady je počasí na dnešní noc. Převládat by mělo oblačno, ale na jižní a střední Moravě může být i polojasno. Tam jenom ojediněle, jinde spíš místy ještě sněhové přehánky. Minima při vyjasnění do minus 12, častěji ale minus 2 až minus 6. Zítra čekáme oblačno až zataženo. Jak vidíte, minus 2 až plus 2 budou maximální teploty a přes den se teplota může dostat kousek nad bodem mrazu. Ale srážky budou na většině území a ve všech nadmorských výškách jenom sněhové. Podobné to bude v sobotu. Oblačno až zataženo, místy sněžení nebo sněhové přehánky, teploty při vyjasnění až do minus 14. Maxima minus 3 až plus 1 stupeň Celzia výhled na další dny ukazuje, že pondělí se nepatrně oteplí. Ještě neděle, ale přinese velice mrazivé ráno. Teď už události